Morgi nak yash togi. Cheglobi dozul. Nechci se schovávat za kamennou zdí, když ostatní bojují náš boj za nás! Nemám to v krvi, Torine. Ne, to nemáš. Jsme synové Durinovi. A Durinovo plémě neutíká z boje. Nemám právo to po nikom z vás žádat. Budete mne následovat. Naposledy. Žiga Šulid. Šulid. Vyrazili se svým králem.